přeju krásný den, moc vás všichni zdravím. Já mám dneska pro vás připravené takové malé nakupní video. Jo, je to takové nakupní video vlastně. Byla jsem v drogerii teď, tak jsem si tam koupila pár věcí, takové různé přípravky právě, nějakou barvu na vlasy. A v akcích jsem samozřejmě nakupovala, protože tam teďka mají právě hodně akcí. A potom tam mám ještě nějaké věci, které jsem si koupila v KIK. To je vlastně v textilu, který je hned vedle, že? A tam jsem vešla, neplánovala jsem prostě vůbec nic, no ale když jsem vešla, když jsem uviděla, tak mi to prostě nedalo nic jiného, než pro věci právě pořídit. Jedno z těch triček mám na sobě vlastně, které jsem tam koupila. Koupila jsem tam dvě trička za 79 korun. Bezvadné elastické trička, příjemné i na těle. Tak vám ještě potom ukážu přesně, jak to vypadá a co konkrétně jsem si ještě právě koupila. Takže jako první jsem si koupila tady ten Lenor. To je vlastně balení, tam je v tom jednom Lenoru. Tam je litr 230 ml a tady tyhle to velké balení vycházelo na 139 korun, což jsem říkala je super cena. Tady ten mega balíček vlastně, protože tady ten Lenor, já můžu říct, že ho mám teda nejraději. Já jsem teď používala právě, ta dcerka mi dávala, moje mi dávala tu Puelu, nebo tak, ne, myslím, že Puela se to jmenuje, ale to je tak aromatická, že to je na mě šílené, jako jo, tak jsem si radši ten Lenor vzala. Potom jsem si ještě koupila právě Kik jedny sačky do koše, to jsou normální sačky, já nevím, 40, nevím ani v jaké ceně to tam je, nevidím na to teď, ale myslím, že tam nevycházely špatně, ještě se mi líbila právě i ta šedá barva. Potom jsem si vzala ještě tady tuhle jednu nádobu na cukor, protože se nám většině sype cukor, když ho vždycky vemu a manžel potom nadává, tak já jsem říkala, že musím do něho čeho přesypat teda. Bylo to tam teďka v nějakých akcích, tak jsem si vzala jedno. Potom jsem si vzala tady tuhle mističku, to je na syry do ledničky, může být třeba i šunka, tam může být, jo, ale můžou tam být i syry rozbalené, jak se říká, tak aby to právě neokoralo, jo, takže asi spíš na ty syry asi to využiju teda. Potom jsem si vzala v tetě dvě barvy, to jsou barvy, které používám na vlasy, já sice používám vždycky jenom jedno, nepoužívám obě dvě, ale když si člověk teď koupil dvě, tak právě ta jedna vycházela na nějakých 111 korun, což je super cena, protože je to opravdu ještě L'Oreal. Já právě teďka nějakou dobu já si vlasy barvím sama, protože dcerka mladší kadeřnice, ona mi právě kdysi dělala melír, ale teď se jí do toho nějak nechce jí s tím právě ani otravovat, takže to řeším takhle, že si teď tady tuhle tu barvu a to je pro mě taková vyhovující a mi se potom ty vlasy i líbí, já hlavně to nevychází draze a barvit už jsem se to naštěstí naučila, takže tam žádný problém není. Tak, potom jsem si koupila v KIK ještě takové tričko, tam bylo za 79 korun, ale to tričko vypadá úplně obyčejnsky, úplně normálně, jako jo. Nic zvláštního, líbilo se mi, zaujalo mě teda tím výstřihem, můžu říct, protože já nemám ráda trička úplně ke krku. Mám třeba ráda i večka, ale tohle, co se mi líbilo, tak jsem si vzala, vypadá bombovně oblačené, můžu vám ukázat potom, ale říkám, za ty peníze to jako je super. A pak jsem si vzala ještě jedno. Pak jsem si ještě vzala takové černé, to černé už je jiné, ono je i trošku jiné materiálově. I ten vystřih je už jiný, ale jako není špatné, tak je za 79 korun a je super, že ty trička, že oni jsou delší. Oni fakt nejsou krátké, oni jsou opravdu delší ty trička, jako jo, což jsem teda uvítala. No a právě tady to šedé mám 40, protože jsem si 38 zkoušela a tu jsem měla fakt těsnou teda. Sice já někdy i 36 beru, nevím. Vzala jsem si radši tohle a tady tahle černá, ta je už 38, protože tam jsem tu 40 už měla velkou. Takže tady tyhle dvě trička. Já teď si budu muset odskočit, jenom budu muset maso obrátit, já právě smažím maso jenom na obě. Tak a potom jako poslední věc ještě, nebo poslední, pak tam mám ještě vzadu ubrousky vlastně kuchyňské, to vám ani ukazovat nějak nemusím. To jsou normálně teďka byly, v tetě byly za nějakých, myslím, 14,90. Že teď dobrá cena, takže tady tohle u nás jde strašně, to prostě mízy, takže to pořád dokupuju. I když mám doma za sobě, tak ještě pořád kupuju. A pak jsem ještě vnučce koupila v KIK takové džiny. Jí se strašně líbily právě. Jo, a tak já jsem to teda kupovala bez ní a vzala jsem jí velikost 128. Jo, já jsem až uvažovala, jestli nemám vzít menší, jestli nemám třeba vzít 122, jestli to nebude mít hodně dlouhé, no. Takové široké, protože ona mi právě říkala, že si ty široké strašně líbí. Tak jsem mi říkala, že jí to vemu a byly tam právě i levné, jako nebyly právě vůbec drahé. Myslím, že oni vycházeli na nějakých 199 korun, teď nevidím tu českou cenu, ale myslím, jo, tady to je. 199 korun, no 200. Tak jsem fakt zvědavá na to, jak si teda zkusí, jestli se jí budou líbit. Jako i když mi připadají hodně široké teda,
Ale ona prostě, líbí se jí teďka ten styl, tak jsem říkala, tak jí líbím to, co, tak jí koupím, ne, líbím, tak jí koupím to, co bude chtít, no, teda jako, nebo ne, co bude chtít, to, co jsem řekla špatně, ne všechno, co bude chtít, ale koupím jí to, co si právě jako to vybere, nebo takhle, vím, že o tom mluvila. A mají i pěkné kapsy ze zadu, právě nevypadají vůbec špatně, no, tak jsem zvědavá, jaké to bude mít, jestli hlavně teda tu délku bude mít dobrou, protože kdyby měla dlouhé tady ty, tak to by asi úplně ideálně nebylo, ale krátké zase taky ne, no. Tak uvidíme, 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 no. Tak nic, tady tohle z toho mého nákupu, to je všechno, tady tohle z toho. Já vám ještě ukážu ty trička, ještě si vyzkouším a ukážu vám ještě, jak vypadají, ale tady to šedé je fakt jako bombovní, se mi strašně líbí tohle z toho. Tak, no tady tohle z toho je to moje tričko šedé. Úplně jednoduché, bavlněné tričko, je tam v tom elastem, takže pěkně jako obepné tu postavu a líbilo se mi, že je i delší, jo, že fakt není krátké jako nějaké vyložení, že i delší. Takže už teď vím, že ho nebudu moc dávat do sušičky, protože kdybych ho dala do sušičky, tak se mi jako zkrátí to jako jednoznačně. Takže ho budu muset nechat tak uschnout, jo. Ale je to fajn, líbil se mi právě ten vystřih, jo, že není ani právě ani ke krku, ale není ani nějaký hluboký, což na ten podzim je úplně ideální. A i ta barva se mi líbila, protože šedou barvu mám celkově ráda. A to je taková fajn šera. Není to úplně ta světla, je to taková tmavší barva. No. Já jsem si k tomu oblíkla jenom takové staré džiny, fakt jako staré dotrhané džiny. Já jsem říkala, že teďka ještě pokud je venku ještě pěkně právě, že ještě není taková zima, takže bych je mohla vynosit, ať mi potom právě není zima ty na ty moje kolena. Jo? Takže takové fakt, se podíváte, úplně jednoduché tričko. Ale říkám, ta cena těch 79 Kč, já jsem říkala, to je fakt bomba. A ještě vám právě ukážu to černé, vypadá to černé, to je trošičku jiné. A jak jsem říkala, tak to mám právě i v té menší velikosti. Tam je to druhé tričko, to je vlastně to černé, tady už je ten materiál takový trošičku jiný. Není úplně tak elastický, třeba tak jak u toho šedého, jo? Takže vidím, že tady tohle to se možná trošičku natáhne. Tak jsem si právě brala i menší velikost, tu 38, ať to mám opravdu, jak se říká, na to tělo. Jinak cenově to vycházelo taky na 79 Kč, že cena tam byla fakt jako dobrá, jo. Tričko je příjemné, je delší právě a takhle nějak vlastně vypadá. Takové úplně jednoduché. A taky ty trička tam byly ve více barvách. Vím, že tam byly růžové, tam byly dokonce i žluté jsem viděla, hnědé, tmavě modré, jo, že si je fakt bylo z čeho vybrat. Já jsem si pouštěla tady to předchozí video. Já jsem se tak nasmála, protože vidím, že vy mě vidíte dvakrát, že vy mě jednak vidíte tady a ještě mě vidíte tady v zrcadle. A když jsem zjistila ještě, tak tady, vidíte přímo konkrétně na mě, tak nejde vidět hlava. Tady jsou kalhoty, které jsem koupila vnučce. Ukaž se, Laurinko. Jí se tady ty strašně líbily, že jo? A ona ještě něco chce ukázat ještě, no. Tak ukaž, Laurinko.